Zdarec lidi, moje jméno je Bonbič a dneska vám ukážu návod, jak nově nainstalovat Pokémon Ash Kanto. A my můžeme jít na to. Takže jako první si musíme vyjít takhle na odkaz. Ano, měl by to být v tomhletom videu. Pardon. Ten zvuk. To je ten modifier. Měl by tam být i odkaz na stránku, která je taky docela dost důležitá k tomu. Počkáte si, než se to nainstaluje. Pak musíte jít na můj webovou stránku, kde je heslo k tomu. Máte i odkaz, i obrázek nějaký z té hry, aby vás to jinak i donutilo. Jo, tady máte heslo. Pak jít do archivu. Já vám ukážu, ten se nainstaluje na obchodu Play. Tady tuto aplikaci, já mám placenou verzi. Kdyby někdo chtěl vidět, jak se instaluje placená verze zdarma, tak řekněte. Pak jdete do... Tady... Počkejte chvíli, do Vland. Tady by vám to mělo vyhodit soubor Ash Kanto B Bonbich Rare. Jo, a tady už jsou ty zabezpečené věci. Takže, heslo to si tady zadáme, tady se dá nainstalovat My Boy, tak to snadno, já to tady dělat nebudu, tady takto, jo a ještě tady, tady takto Ash Kanto, jo, vybrat si zadáte jednoduše heslo a máte to v mobilu, než vám teďka na závěr ukážu, jak to zfunkčnit. Aby vám to fungovalo v mobilu v pohodě. Takže dáte MyBoy, dáte do Vland. A dáte Ash Kanto. Já už bych vám to měl celá v pořádku fungovat. Máte už nainstalovanou prostě hru. No a to je první než video vše. Pokud se ti tohoto video líbilo, nezapomeň dát like, případně odběr. Pokud se ti tohoto video mega líbilo, nezapomeň ho sdílet svým kámoš nebo kámoškám a zatím čus.